Dobrý den, dnes se podíváme na změnu rozměru objektu. Vezmu si například krychly. Rozměry se dají měnit minimálně čtyřmi způsoby, respektive já znám čtyři způsoby. Ten první je, že při kliknutí na bílý čtvereček u označeného objektu nám zobrazí rozměry délka, šířka, případně tady výšku. Když si ten čtvereček označím červeně, kliknu vyšší. Ty rozměry mi tady zůstanou při odjetí myši, kliknu a přepíšu rovnou. Třeba na 5 mm, Enter. A výška objektu je teďka 5 mm. Podobně to můžu udělat u délky, třeba 55 mm a u šířky 1,5 mm. Vidíte, protože jde o anglický systém, musíme používat desetinnou tečku. To je jeden ze způsobů měnit velikost objektu. Přepisujeme čísla. Další možnost je označit objekt a kliknout levým tlačítkem na bílý čtvereček, naznačující nějaký rozměr, držet a táhnout. Táhnutí nahoru dolů měním šířku, doleva doprava měním délku. Při čtvereček na zetovou osu, tedy na výšku, kliknu levým tlačítkem, držím. Táhnu, mění výšku objektu. V případě, že chcete tady tím táhnutím mít opravdu pořád jako kdyby čtverec, nebo spíš krychly, tak nejdřív stiskněte na klávesnici klávesu Shift a pak opět levým tlačítkem klikněte, držte a táhněte a pak se všechny rozměry mění v poměru. To znamená, pořád budu mít dokonalou krychly, takže délka 63 mm, šířka 63 mm i výška 63 mm. Takže Shift a tažení myší s levým tlačítkem. Budete měnit všechny tři rozměry, šířku, délku, výšku stejně. Třetí možnost změny rozměru je opět tažení myši, ale tentokrát držím klávesu Alt. Stisknu klávesu Alt a levé tlačítko a táhnu myši. Je to jako tažení myší, ale ten Alt mi zaručuje, že rozměry se změní na obě strany od středu objektu. A vidíte, že se zmenšuje z obou stran stejně, z obou stran se zvětšuje stejně. Stejně tak i šířka. U výšky taktéž. Jo, tady mám kus pod pracovní plochou. Takže s Altem měníte rozměry od středu na obě strany stejně.